pořádku, Maxi. Stiskni Enter. Dobře, Joshi. Co to jenom lepší operační systém? Je to celý k ničemu. Svět dokonalého robota znamená pro Joshe a Maxe víc, než pouze skládat součástky. Jmenuje se Newman. Jednou bude jako člověk. A jedné noci se stane zázrak. Je skvělý. No, ujde. Je pro ně tím, čím ho vždy chtěli mít. Výborně. Jestli chceš, můžeš mi utáhnout šroubky. To já ne. Vážně. Ale uvnitř stroje. A teď to všechno začíná. Je duše člověk. Nepoznáváš můj hlas? A ne jakákoliv. Táta? Trefa. Tati, ty jsi robot. Tak se mi to podařilo. A jak se sem dostal? Od chvíle, co se vrátil. Matthew Carson je už 2 roky mrtvý. Jsi to ty. Začíná rodina znovu žít. Myslím, že se přehřívám. Přijdou však i problémy. Když nás hned vrátíš, zařídím, aby k tobě nebyli tvrdí, Valtře. No. Najdeme si tátu sami. No. No. Bravo, mami! Hej, que pasa, amigos? Tati, ty jsi robot. Neřeknu nikomu, že je to tvůj táta. Stejně by mi nevěřili. Komedie o moderních výtvorech a rodinných vztazích. Film z produkce společnosti Intersony.